nastupovat volá místa obsazovat a bude odjíždět. Další vládní rodina jich zase pojede. Veškerá trakce toho provozu. Tak než vyjde na otálce, pojďte se vozit, pojďte se bavit. Čekáme pouze na vás a na vaše obsazení. Takže kdo se zahujte, kdo se k nám připojíte, postupujte nahoru. Volá místa, volá střela, blíže. Ještě. Hopa, hopa. To je ono. Ty brďo, pěkně. Co, dobře mrzká. A hop. Ještě. A. To nebude chtít jít dolů. Skakací hrady se dají i koupit tak, jak bys malučky. Jo, dají, no. Já už jsem uvažoval dokonce. To nevyleze tam. To ne, no. Tak pozor, posadíme se, atrakce bude startovat, pozor na to, připravíme se vstupek atrakce v pohybu. Takže všichni do jednoho přitáhneme páky až sedadlo, co máme před sebou, držíme páky přímo u sedadla a nebojíme se toho. 3, 2, 1, startujeme. Atrakce v pohybu, pozor, už se to zvedá, tempo. Rodinná atrakce, ze které zhlédnete celý na parcikači perspektivy, vás neustále závolá, výška 11 metrů a maximální požitek z jízdy, super vyhlídkové jízdy, vyhlídkové lety. Rodinná atrakce tady u nás dole na palce vás nepřetržitě závolá. Takže kdo nemáte stupeky letenky, zakupujte přímo před atrakcí a atrakce pořádá další super jízdy, vyhlídkové lety. Tak nikdo nevystupuje, nikdo nenastupuje, máme tady prodlouženou jízdu zpáteční, takže všichni sedíme na svých místech, jak jsme si vás zamotali, tak si vás taky rozmotáme. Je zde prodloužená jízda vyhlídková, takže pozor tam nahoře, držte se mi tam, jedeme, zrychlujeme. Can't wait to
Atrakce letající do dálky, rodinná atrakce, naprostá senzace, tady u nás po roce